Do domu s pečovatelskou službou v Úpici zavítalo mateřské centrum Slůně, aby popřálo seniorům ke dni matek. My přicházíme z mateřského centra Slůně z Úpice, kde se setkáváme 3krát v týdnu, a tak jsme si říkali, že by bylo fajn setkání nejstarší generace a nejmladší generace z města. Máme připravený program, který děláme každý den, nebo 3krát v týdnu se scházíme každé dopoledne, tancujeme, zpíváme, říkadla, potom odpoledne i tvoříme, ale to už tady nezvládneme. Takže to, co děláme, jsme přišli předvíst. Během vystoupení zazněly známé písničky, říkadla a na závěr děti zatancovaly. Vše probíhalo za pomoci maminek. Do mateřského centra chodí nejmenší děti a do pečovatelského domu šly děti v rozmezí od 1 do 3 let. A jak se vystoupení líbilo? Komu by se to nelíbilo, když jsou takový krásný, maličký, no a jsou šikovní, přinesli nám kus radosti. Pěkný to bylo. Moc se mě to líbilo. Jsou pěkný, roztomilí. Líbilo, jsou pěkný. Mateřské centrum Slůně dokázalo, že i s takhle malými dětmi lze nacvičit krásné vystoupení. Pro televizi JS Aneta Jiránková. Rozšlapalý košíček, ty to budeš platit.